Crips je aliance pouličních gangů, která sídlí v pobřežních oblastech Jižní Kalifornie. Založili v Los Angeles v Kalifornii v roce 1969 především Raymond Washington a Stanley Williams. Crips začal jako aliance mezi dvěma autonomními gangy a vyvinuli se ve volně propojenou síť jednotlivých skupin, která mezi sebou často vedly otevřenou válku. Její členové tradičně nosí modré oblečení přibližně od roku 1973. Crips jsou jedním z největších a nejnásilnějších sdružení pouličních gangů ve Spojených státech. S odhadovanými 30 000 až 35 000 členy v roce 2008 byli členové gangů zapojeni mimo jiné do vražd, loupeží a obchodu s drogami. S Bloods je pojí dlouhá a hořká rivalita. Někteří z těch, kteří se sami identifikovali, byli usvědčeni z federálního vydírání. Činnost gangů v jižní části Los Angeles má své kořeny v řadě faktorů, které se datují do 50. let 20. století, včetně hospodářského úpadku po druhé světové válce, který vedl k nezaměstnanosti a chudobě. Rasová segregace mladých Afroameričanů, kteří byli vyloučeni z organizací, jako jsou třeba například skauti, což vedlo k vytváření černošských pouličních klubů a slavnutí černošských nacionalistických organizací, jako jsou Black Panther Party a Black Power Movement. Od roku 2015 se gang Crips skládá z přibližně 30 000 až 35 000 členů, 800 skupin a aktivních ve 221 městech a 41 státech USA. Státy s nejvyšším odhadovaným počtem Crips jsou Kalifornie, Texas, Oklahoma a Missouri. Členy obvykle tvoří mladí afroameričtí muži, ale mohou to být Běloši, Hispánci, Asiaté a obyvatelé Tichomorských ostrovů. Gang se také začal prosazovat v Kanadě na počátku 90. let. Cripsety jsou aktivní v kanadských městech Montreal, Toronto